Přejeme vám krásný rok 2026 a vítáme vás u dalšího týdeníku z Lašského Betlému. Brušperští turisté zakončovali minulou sezónu a to po svém. Pod pokličku perníkových dobrot nás zasvětila jejich tvůrkyně při besedě v Národním domě a vánoční besídka mažoretek opět připravila překvapení na závěr. Hádejte pro koho? Co se v AP klubu podařilo v letošním roce? Tak my jsme tedy odstartovali úspěšně 19. sezónu AP klubu. Už na podzim jsme se vydali na soustředění, takže skupiny Apolenky Teens a Top Teens vyrazili na Palkovické hůrky, kde začaly se cvičovat nové sestavy. Na co jsme opravdu pyšní, tak se nám během podzimu podařilo ušít dvoje nové kostýmy, takže Apolenky mají nové kostýmy na sestavy show a Top Teensky mají nové klasické uniformy, takže doufám, že budou s těmito kostýmy zdobit všude po světě. Takže chystáte se někam do světa? Budeme i letos dále členy asociace CMA, Czech Majorettes Association, a tam je možnost postoupit letos na mistrovství Evropy do Chorvatska. Takže byli bychom rádi, kdyby se nám toto podařilo a rádi bychom vyjeli se skupinou Teens a Top Teens. My jsme se cvičovali úplně klasickou vánoční besídku, zkrátka to, co jsme natrénovali během podzimu, to jsme tady chtěli ukázat, ale opravdu se nám osvědčilo mít soustředění na podzim, protože v loňském roce jsme ho měli o velikonočních prázdninách a to jsme nestíhali. Takže na vánoční besídce jsme konečně mohli ukázat i větší části sestav, protože už na podzim jsme během podzimních prázdnin se cvičili kusy sestav. Závěr dnešní vánoční besídky byl velice emotivní. Co se teda dělo? Zakladatelka AP klubu Marcela Křížová na podzim oslavila své životní jubileum, takže jsme velmi tajně se cvičovali pro ní překvapení a rozhodli jsme se cvičit dvě sestavy, které ona tedy trénovala třeba před 10 lety a myslíme si, že právě tyto dvě sestavy v nás zanechaly nejvíce zážitků a nejvíce vzpomínek. Takže proto jsme se rozhodli s trenérkama, teda hlavně dcera od Marcely Křížové, Zuzka Šostáková a Petra Neuwirtová dávali dohromady celé toto vystoupení a dali dokupy veteránky, tedy to jsou AP klubové holky, které už třeba 5 let v AP klubu nejsou, ale strávili tady s náma nejméně 10 let. Takže tyto veteránky se dali dokupy a se cvičili společně s námi ty sestavy, které už jsme dříve trénovali. Celé jsme to završili sestavou na písničku Dancing Queen, protože tvrdíme, že Marcela Křížová je naše taneční královna. Já teda musím říct, že to bylo pro mě opravdu překvapení, že jsem vůbec netušila, že Tereska to dala dohromady. Já a že ne. prostě, tak dobře, tak spousta teda lidí se na tom podílelo, že oprášili sestavy vlastně z roku
2013-14, 15, no, asi protože ano. 15 už jste byli ve Francii s Petříčkou, Ano. takže to bylo asi 2014 nebo 13 z mistrovství Evropy. A takže to bylo pro mě opravdu hodně emotivní. Ještě teď se mi úplně drou slzy do očí, protože je to o tom, že si všechny ty slečny a dámy museli udělat čas a určitě ne jednou, ale hodněkrát. A pro mě to je teda opravdu velký závazek a známka toho, že prostě když jednou chodíte do AP klubu, tak už jste s tím spjati a že se rádi vracíte. To je pro nás potom, pro trenérky, to největší zadostiučinění. Jste taková jejich maminka, že? Ano. Já už jsem maminka, babička a mám k tomu takový vztah, bych řekla mateřský. Je to pravda. AP klub je vlastně tvoje dítě. Ano, je to moje druhé dítě, přesně tak. No, je to tak. No já bych chtěla teda prasknout, že tu sestavu se cvičovala Peťka Neuwirtová se Zuzkou, tvojí dcerou, že jsme ji teda trénovali 3 měsíce, scházeli jsme se v Národním domě v pondělky, Bobule v neděle a jednou si nás dokonce vyhodila z tréninku sportovní haly. Aha. Protože jsme na pondělí měli zarezervovanou halu a ty si nás vyšoupla. Takže jsme to museli zvládnout bez závěrečného tréninku, ale co bychom neudělali pro utajení překvapení. No, jak já jsem teda netušila, jaké komplikace způsobím a je teda obdivuhodné, že se jim to podařilo utajit. Marcelka má totiž oči a uši všude. Jo, mám různé špiony a to, že se to podařilo utajit, to jsem v šoku, protože my už jsme to vlastně tak trošku oslavili, protože když jsem měla zrovna narozeniny ten den, v listopadu, 21. listopadu, tak holky různě přicházely z tréninku a každá mi donesla růží, takže já už jsem dostala 60 růží. A od bobulí jsem dostala takovou odpolední výuku pečení, takže už jsem to brala za uzavřenou věc, takže to, že ještě se holky navíc domluvily a takhle to se cvičili a krásně, tak to je úplně bylo v soutěžním formátu, takže já jsem z toho pak v úžasu a dlouho z toho budu žít. To nám dělá obrovskou radost. Obrovskou. Chci se zeptat, s jakou přednáškou dnes k nám přicházíte? Je to přednáška o historii pernikářství vůbec, jako vlastně, jak se to ve světě začalo objevovat a tak dále. Samozřejmě pak je to ve vztahu k Evropě, ale hlavně tady Česku. Takový průlet, protože o tom se dá mluvit půl hodiny, hodinu nebo taky 5 hodin. Ale tak to uděláme takové nějaký opravdu průlet těma základníma nějakýma informacemi, koho co bude zajímat. Co vás přivedlo k tomuto tématu pernikářství? No, k pernikářství mě přivedlo hlavně to, že jsme vyrůstali, hodně u dědečka jsme pobývali, to byl tatínek mé mamky, velikánský včelař, měl 50 nebo 60 včelstev, opravdu vynikající velký včelař. My jsme seděli ve včelině, kde jsme měli prostě své místečko na hraní, tak tam jsme trávili přes prázdniny škaredé dny, takže u včeliček jsme vyrostli. Doma se peklo hromada cukroví, maminka vynikající kuchařka, pekařka. No občas se pekl ten perník na nějaké včelářské slavnosti a pak to nějak odpadalo, pak odpadaly plesy včelářské, pak se to všechno už tak nějak porušilo. A já, když jsem někdy v 80. letech docela onemocněla a zůstala jsem 10 roku doma z práce, jako mladá ženská, 33 letá, tak jsem si říkala, že si musím dát nějakou konička a že jinak se z toho zblázním. No a tak jsem si na to vzpomněla a začala jsem opravdu pokus omyl z ničeho, protože v té době ještě ani ta literatura nebyla nic. Takže jsem začala, pak jsem zjistila, že mě to doopravdy baví. No a pak nějak jsem začala, takže to dneska vlastně 40 roku dělám. Kam až sahá teda ta historie toho perníkaření? To samozřejmě nikdo neví, protože v momentě, kdy lidi měli první nějaké obilí, semlali ho a našli v lese med a zjistili, že je dobrý a někoho to napadlo smíchat a opět z toho něco, takže asi takhle. Takže to dataci jako nemá. Ono má oficiální dataci, ví se, že ten perník už byl 3000 let před naším letopočtem v pyramidách. Teď, jak se mnohé ty karafy a mnohé ty nádoby rozdělali, tak z úžasem zjistili, že tam je medové pečivo prostě s ovocem sušeným z ořechy. V podstatě tak, jak dneska se peče. A bylo to vždycky luxusní, až vlastně skoro do toho 20. století to byl luxusní výrobek, protože byl drahý. Med byl drahý vždycky. A co bylo mnohem dražší než med, tak bylo to koření v tom perníku.
Jaké je teda tajemství těch voňavých perníků? Tajemstvím je vždycky to, aby to řemeslo, kdo ho dělá, musí ho dělat rád, s láskou, musí se ho naučit. Není to o tom, že se nějaké řemeslo dá naučit za půl roku, za rok. Je to vždycky nějaká dlouhá doba, mi trvalo určitě aspoň těch 5 roků, než to k něčemu vypadalo. Ale protože mě to bavilo, tak člověk pokračuje dál. A takhle to je samozřejmě. Chvála Bohu, mě to nikdy neživilo, nemusela jsem to dělat jakože z musu, ale u toho řemesla je to jedině o tom. Píle, pracovitost, pečlivost a umět sedět na prdelce, protože u toho opravdu nasedíte hodiny. To si každý smysl pro krásu, ať s tou, anebo s tou. Dej si dítě, kromě Texasu, tyhle růže nerostou. V roce 2025 jsme se s brušperskými turisty viděli na několika akcích, které pořádali, a s kamerou jsme se s nimi loučili při smažení vaječiny, což je tradiční nebo možná více netradiční setkání, které zvládají i ti, co již třeba zdravotně nemůžou na výšlapy. Je to už takových 20 let 100%, možná dél, 25. A je to věc, která se chytla, kde jste to vymysleli? Určitě v hospodě. No, tak, my jsme to chodili dělat vaječinu v červnu. A tehdy to chodila parta, říkali si bakoma, parta mladých takových vandraků, jako, a ti řekli, bylo by to zajímavé udělat v zimě. No a tak jsme to zkusili a ono se to nějak ujalo. No. Ti zdatní ovšem ještě týden předtím vyrazili na zimního Tuláčka, kde byla trasa tentokrát upravena přes nedalekou farmu ve Fričovicích. Tam zrovna probíhaly zabíjačkové hody. Dovedete si představit, čím byl tedy turistický zážitek okořeněn, a někteří si navíc tuto méně náročnou trasu poté ještě zpestřili návštěvou výstavy zahrádkářů. Cukroví nějaké tam měli a tak je tam Ivana vzala po cestě z Pateční. A po zahrádkářích asi u Geni, že? Ano, u Geni, samozřejmě, tradičně. Vlastně každá akce turistů v Brušperství. Začalo to jinde, ale jako už roky už jsou u Geni. Tam se sejdeme a pak se tam zase dostaneme nějak. Jo, takže se zpívalo. Z minuloročních akcí byl jako nejzajímavější vyhodnocen zájezd do Nízkých Tater. Nejlepší zážitky byl zájezd na Džumběr. Takže na Džumběr nás šlo 6, na Chopok taková 3/4 a zbytek zůstali dole, kteří si dali dremenovské ski. dali si ty ledové nebo ty horní? Ty ledové. Bylo to v letě, bylo to v červenci, zrovna jak byly ty svátky. A bylo tam bezven. Počasí nám vyšlo úplně senzační. Brušperských akcí se účastní často kamarádi z okolí Ostravy, na vaječně byli i známi z Prahy nebo Olomouce. Byť je tedy základna brušperských turistů nevelká, šíří povědomí o zdejší turistice mnohem dál, než by se zdálo. Kolik vajec se vám podařilo dostat do toho kastrůlku? 104. 104 vajec. Toto již byla opravdová tečka za turistickou sezónou a myslíme si, že pokud sledujete týdeník v sobotu, tak brušperští turisté na vás zrovna mávají někde z Bílého kříže.